Ahoj, vítejte u Jane Dillinger a dneska je to 6. dobrodružství z Pokémon Legends Arceus. Minule jsem si tady splnila nějaké pochůzky v okolí, mám tady 3 vyexpené Pokémony a dneska se rovnou vydáme tady za naší šipkou, protože nás tam čeká další quest. Mám sebou Wurmpla, protože ho chci zkusit taky expit a zároveň tam máme nějaké 2 evoluce. Minule se mi povedlo právě našeho výchozího Pokémona, aby nám prošel evolucí. Takže ho teď chci rovnou vyzkoušet. Uvidíme, jestli nám Starly zdrhne. Nestihla. A zároveň se nám budou hodit expy právě pro Wurmpla. Jo. A tady vím, že nemám skákat dolů. Což byla věc, kterou jsem viděla na streamu u Detaina hnedka první den. Prostě jo, v téhle hře funguje fall damage. Já jsem se v minulém dílu utopila. Takže bacha na to. Tady se mi akorát líbí, že vlastně stojí hořící kvělava v trávě. Trávě se nic neděje. Nic, nechám si teď asi venku spíš Buizela. Víme teda, že tady ptáci na nic nedělají. Jo, hele, tak tohle je úplně přesně ta oblast, kterou jsem viděla u Detaina. Takže víme, že ten parasek dole je hodně silný, takže za ním teď asi úplně nepolezu. Jo, teď se odsud už nikdy nedostanu. Jo, dostanu. No, nebudeš na nás jen tak útočit. To zase jako my se umíme bránit. Zejména, když už teď mám celkem patřičně venku toho správného Pokémona. Spíš doprava nebo spíš doleva? Je to asi jedno. Já se potřebuju dostat tady k tomu mostku. No, hlavně se mi líbí tady ta třpitící se věc dole, které musím nějakým způsobem opatrně doklouzat. Jo, to by šlo. No. Jo. Tady
vypadá, že jsme teda doklouzali tak nějak funkčně. Já vím, že by to chtělo se jenom trefit. A to je taková drobnost. Jo. OK. Dobře. Takže starej vy a proti starej vy. Jo, teďka teda... Set. Jo, tak to si můžeme dovolit. A zároveň Wurmple evoluce. Yes. Bude Silcoon nebo Cascoon? Vypadá to, že máme Cascoona. Takže bude Moora. To bude za chviličku, tady to XP fakt rychle. Hezký. A už je na devítce. Jo, a teď opatrně se dolů. Ale Parsec se chýbe. To jsem nechtěla. To jsem taky úplně nechtěla. Parsec. Dobře, něco jsme sebrali. Teď bych se pokusila nějakého parase chytit taky, tak aby o mě nevěděl, pokud možno. Aha, tak asi nic. Stavíš se, dohodím tam, očividně ne. Thank you.
já si tě zkusím jenom tak jako lehce načnout. Ne Pokémona, chci jenom tak lehce si tady na tebe hodím takový černý vynález. Celá šťastná. Good. Takže para se máme. Vypadá to, že otrava zmizela. Nebo aspoň takhle to nic zásadního teď nehlásí. Ukaž mapu. Mně se to celý nějak nezdá. Tady někde by totiž měl být mostek. Tamhle je Vybarel. Jak jsem si myslela, že to dopadne. Jo, takže opravdu musím teďka víc doprava. Tady k tomu mostíku. Ale ještě předtím, tady máme nějaké řízení s Kaskúnem. Byl jenom takový nápad. Ale je tu pořád. Si mě všim, takže prostě jdeme. Jo.
Strong Style Poison Sting. Yes. Děláme jenom takovou rychlou výměnu. Vidíme tam Kvilábu. Doufám, že nemá žádný zásadní vodní útok, který by na nás chtěl použít. A hodíme mu tam jeden heavy. Tak to se povedlo. Tady se nám něco válí ve vodě. Aha, tak to je zrovna alfa. OK. To nebylo špatný, ale na další ránu stejně nepřežije. Čímž se nám trošičku snižují možnosti. Zkusím, jestli dá aspoň Dustox jednu ránu jedovou. Jo. Teď už máme nějakou šanci. Toho jsem víceméně obětovala, ale jsem ráda, že aspoň vyšel mu to, že ho otrávil. Tady je problém, že prostě na tohohle má vodní útoky a na starý vy má ten rollout. Co, zkusíme rolout proti rolloutu. No a teď jsem říkala, že ho sundá vodním útokem. Nicméně vyhodíme Buizela a zkusíme na něj fláknout Pokéball, co on na to. Zraněný a otrávený je na to dost, aby to vyšlo. Jo, dobrý. Tak, aspoň tuhle elfu máme. Že bychom... Tady se toho docela dost děje. Tak asi teda musíme si zase postavit partu na nohy.
Tady jsem možná nemusela tak přehánět, ale budiš. Parta je ready. A já se můžu vypravit. Ahoj. Ten si mě všim, ale tenhle ne. Tak jo, chytili jsme Banýryho ve vodě. Jasně, přesně tak jsem to chtěla. Na 16. To jsem si nevybrala úplně, řekněme, rovného soupeře zrovna pro Perese. Ale dává docela solidní ránu. Pěkný. Tamhle máme Dastoxe. Toho teď aktuálně nepotřebujeme, protože ho máme. Yes, tak tohle bylo moc dobrý. Se nám třepe nějaký strom. Ne samec. Aha. Tak jo. Samce chytat nebudu. Čekám si na samičku. Časem. Parasovi stačí tohle. Zatím. Ale starej vy asi zaslouží trošku větší hýl. Nové berries.
ukazků. Porad. Tak tohle mi nějak když nevyšlo. Dej si Iron Defense a já ti tam pošlu jeden pokéball. Tak splnili jsme quest chytit ho v noci. Tady něco je zajímavého a je tady. Ne, tebe nechci. Čau, Sajdaku. Jeden slabší rychlý útok. Jo, tak to je přesně to, co jsem chtěla, nevyřadit ho. Nebo teda jít. Zároveň jsme našli Satchel. Hezký schody. Tak já doufám, že tady někde zase bude nějaký tábor, aspoň časem. To byla dobrá štreka, co jsme teď ušli. Ježíš, fešák. By my passion, no, tak jo, no. Ale doufala jsem, že dostanu aspoň možnost si to vylečit, ale nevím, co to je, ale pošlem na to jeden silný aquajet. Ono se tomu pravděpodobně nic nestane, ano, přesně takhle nějak jsem si to představovala.
Takže je to vodní a je to jedovatý. Takže na to rozhodně nepošleme kvilavu. Zkusíme tohle. Good. Počka, to bylo všechno. Jasný, jasný, pusťte mě na něj, akorát mi teda dejte chvilku na vyléčení. Phone. Takže musíme teda, co nám řekne ArcPhone. Jo, musíme se vrátit sem. Yes. No, tak to vůbec nebylo zlý. Spousta nových Pokémonů, kteří jsou víceméně, nechci říct k ničemu, ale tam ti Buizelové jsou všichni moc malí. A už máme, koukáme, research na Starly dokončený, ale ještě musíme teda pokračovat s Bidoofem. A dokonce ani Kriketium není. Kaskun je dokončený, krásný. Tak jo, a můžeme si jít pro další rank. Jo, hurá do výzkumu. Ty zkoumej, abych se zatím zašla za šéfkou tady vedle, ha? Jo, a my tady celou dobu budeme stát, budeme si povídat. A on na něco přijde. Heuréka. Musíme na něj vrhat jídlem. Mhm.
Takže musíme nacpat jídlo do speciálních pokébalů a pak je po něm vrhnout. Sounds like a plan. Jappa! Můžu používat featherbally, pokémoni do 30. levelu mě budou poslouchat. A ještě mám další recepty, takže na featherball. A můžu kraftit super poušny. Což je dost hustý. Takhle si u týpka koupíme další místo v batohu. Čoji, jsem tady chtěla něco prodat. Tady tenhle ten Stardust jsem chtěla prodat. Já si ty spoiled apricorny asi zatím nechám. Jakože těžko říct, jestli si pak nevymyslí nějaký recept, kde se mi naopak budou hodit. Tak, zatím nemám Sky Tumblestone, nicméně aprikornu mám jako když nadere. Máme 32 pokébalů, takže jich tady takhle 18 děláme, máme jich 50. Teď jich máme 14. Super potion. Můžu až kolik? Až 9. No tak to je moc hezký. Jo, aha, ty se dělají z potionu. Což znamená, že já tadyhle všechno nacpu do potionu. Jo, a pak potřebuju tu divnou kytku. Aha, nacpala jsem, koukám, úplně všechny medicine leaks. Takže si nemůžu udělat revivaly. Oh. Nevadí. Sedmset. To půjde. Vlasy teď asi nechci udělat. Máš pro nás něco? Ježíš, čepka. Jo. Jo. Čelenka.
Šátek. No, tak to nic. Běžný kimono. Fancy kimono. Kalhoty ke kimonu. Tohle je strašný. Hadříky na karate. Sandály. Teď, že bych si pořídila něco jiného než ty příšerné boty. A můžu mít zory, což jsou placatý, anebo geta, což jsou na těch podešvích. Fancy sandály. Jo, s kytičkou, OK. A můžu mít brýle. Kulaté. No, tak já asi dneska nakupovat nebudu. Ale vlastně jsem mohla tady někomu ukázat Starless Pokédex. No vidíš, to já taky ne. Tak jo, splnili jsme request a máme za to 10 pokébalů. Koukneme se, co tady ještě za další. Za dalšího requesta. Ještě do bedny. Jo. No, ale on mi ho půjzela stejně nechtěl. A jsme furt nenašli tu věc. Tak jo, zkusíme se podívat na tenhle request. To je někde u brány. Jo, takže musíme na pláž a musíme tam večer. Což teď asi úplně není. Takže asi půjdu domů. Podívám se, jestli se můžu vyspat do večera. A každopádně už jsme tu zase 3/4 hodiny, takže to pro dnešek zapíchneme.
To si pak vytahám, až to budu potřebovat. Tohle teď taky neumím použít. Tak jo. Takže se tady vyspinkáme do večera. Venku se setmělo. A já to tady v tuhle chvíli uložím. A na to, jak je to s tím driflunem, se podíváme zase příště, takže nezapomeňte dát like, odběr a budu se těšit u dalšího videa na kanálu Jane Dillinger zase. Ahoj!